musím říct, že to prožívám víc, než jako když jsem hrával na ty střídačce. Je to takový těžší, protože vidíš každou situaci na tom ledě. Když hraješ, tak si tak orážíš po střídání. Tak si dáváš vorát, jo? Dávám si vorát, dám si, že jo, napiješ se, probereš nějaký situace se spoluhráčem z té liney, takže nemáš čas koukat na všechno, ale já teď vidím každou situaci, co rozhodčí nezapískal, co zapískal proti nám, jaká chyba se stala tam a jaká tady. Takže ten proces je hrozně jako takový těžký a já si vždycky přijedu domů a jsem úplně vyřízený, takže... já jsem nadával, já jsem omlácený po zápasech, ale teď na tu psychiku je to lepší ten hokej fakt hrát. Radím. Radím takhle souhlasně nekýval ještě na žádnou věc, co tady padla, to, že ty po zápase domlácenej. No, jako... no, ale to úplně něco jiného prostě to. A se všema těma klukama, jako je Kuba nebo Marek Židlický, nebo já nevím, teď Tomáš Plikanec, tak to prostě s nima vždycky, když se o tom bavím, tak přesně mi to řeknou, jak to já vím, že to je za ty roky. A říkal jsem vždycky, užívejte si, dokud hrajete, protože to je nejkrásnější období prostě toho života, protože ten hráč není tak s tím svázaný, jako potom, když se dostane do pozice trenéra. Tak je to úplně něco jiného, je to úplně jiný level. A najednou má zodpovědnost za 20 lidí a za tým a prostě a všecko je ten hromosvod a všecko prostě musí uníst, jo. Takže to je a nedá se přijít na zimáka, odpískat to tam a jít domů a vypustit to z hlavy. To prostě je dennodenní a práce, která furt je v hlavě a opravdu, pokud chce být ten trenér úspěšný, je úplně jedno, jestli měl 1000 zápasů v NHL nebo 500, tak se prostě tomu musí věnovat, aby byl úspěšný. Pokud se tomu věnovat nebude, tak se to dřív nebo později ukáže a prostě je to úplně jiná práce a je to krásná práce, ale je úplně jiná a ten, když je v pozici toho hráče, tak je to prostě to nejúžasnější, to nejkrásnější a není to tak těžký, jako potom ten trenér. Já nebudu už nic říkat. Se nedá po vás. No, zodpovědnost za 20 holek taky těžký asi. Yeah.